Vyhazovat sítě do jezera, táhnout je a čekat. A znovu je vytáhnout. Rozstřídit ryby a pak zase znovu od začátku. Petr se vrátil ke své staré práci. Je rybář. Na vodě býval každý den, ale několik posledních let byl na cestách s Ježíšem a jeho učedníky. Zdá se, že je to už dávno. Ty dny s Ježíšem jsou pryč. Teď je po všem. Petrova mysl se vzdálila. V myšlenkách ho pronásledují obrazy ze dne Ježíšova zatčení. Té noci se vyhříval u krbu uvnitř nádvoří veleknězova paláce. V dálce byl Ježíš vyslýchán a mučen. Jistě si byl také s tím Ježíšem, zeptali se ho, ale Petr přísahal, že nebyl. 3krát to popřel. Neznám toho člověka. Teď se stydí a nemůže se toho pocitu zbavit. Jak by to mohl napravit? Mezitím svítá, je ráno. Zdá se, že dnes večer bylo lovení ryb marné. Plují blízko břehu, když v tom najednou vidí oheň. Opodál stojí muž. Říká, hoďte sítě na pravou stranu lodi, tak chytíte víc. Když ostatní rybáři vyhazují své sítě, Petrovi to dochází. Ten muž je Ježíš. Neváhá ani minutu, vystupuje z lodi a spěchá k Ježíšovi. Pojď, říká Ježíš, dáme si snídani. Po jídle si bere Ježíš Petra stranou. Šimone, synu Janův, miluješ mě? Šimone, synu Janův, miluješ mě? Šimone, synu Janův. Miluješ mě? Pane, ty víš všechno, víš, že tě miluji.